Teď jsme ve studiu LS Production a já tady dabuju hezký kreslený film. Tyto fantazie a tvá krásná představivost budou pomáhat víc než jakýkoliv lék. No tak já většinou dostávám ty animované filmy. Já nejsem hlas něčí postavy, nejsem DiCaprio, nejsem žádný slavný herec. Já jsem se k tomuhle tomu nikdy nedostal, protože jsem měl spoustu jiný práce. Většinou jsem byl na opačné straně té režie. Pan Čtvrtníček je velmi inteligentní herec. Typově se nám tam velmi hodil a líbil se nám. Stvárňuje roli Otto Franka, což je vlastně otec Anny Frankové, který vlastně jako jediný přežil ty koncentrační hrůzy a potom ten deník vydal. Můžeš použít ty postavy, co máš v hlavě, aby nějak bojovali místo tebe. Snaží se držet tu rodinu pohromadě. On je takový trošku věcnější, než by člověk jako od něj čekal. Není tam moc emocí. Já se tady moc nevyřádím, je tam spíš víc klidu, než jsem zvyklý dělat, ale je to moc hezký a žasnu, jak je to pěkný. Tenhle tajný byt bude od teď náš nový úkryt. Už bych to chtěl vidět. Již brzy. Thank you.